No jedu, Denina. Jo, jedu. Počkej. Ale já jsem Taková otočko. Dělej, teď natáčíš ty. Pod natáčíš. Nevím. Tady budu jako nebylo s telefonem, ne? Jo, ne. Tak ti budu. Nerozčiluj se. No tak ty seš typek. Ha. Mám to, neča leží, konečně. Dobře ty, Denny. Včera, já dneska ty a mám to natočen.